z... máme hezkou pozici. Krása. Ty poslední době víc kecáš, než hraješ. Protože furt něco... Ty a ty v poslední době jsi víc, nebo víc koukáš na záznamy, než jsi na živým streamu? No. Tak jsme říkali, že bychom dali to, no, že bychom dali občas jednou, možná, já nevím, jednou do týdne, že bychom, nebo jednou ze 14 dní, jednou do týdne, že bychom dali nějaký just chatting stream, jenom že bychom chatovali a koukali na nějaký videa, což by teda znamenalo, že byste si museli připravit nějaký zajímavý videa, na který bychom koukali na YouTube a kecali u toho, nevím. Protože pak ty hry se vždycky zvrhnou na to, že jenom... Že víc mluvím, než hraju. A to je s tím spojený. Já můžu mluvit a hrát zároveň u hry, kterou znám. A v vozovkách vím, co dělám. Když hraju absolutně něco nového a musím se to učit, tak to se nedá zároveň... To jako dá, ale musel bych vás ignorovat, což nebudu, takže tak. Wow, ok, tady nám přijde posila. Jak to uděláme? Zacpeme tuhle část a ta posila se přesune pak do tohohle, do téhle pozice? Je to možný. Jo, počkej, my máme O-Bones, takže to přijde ta... ne, sakra, to přijde. To přijde, co kdybychom teda vytvořili pozici tady? Jenže oni půjdou tudyma stejně, takže musíme to ucpat zde. Musíme to ucpat zde, nedá se nic dělat. Já, sakra. Dáme si bitvu. Orders! Let it begin! Tak, natočte se trošku. Střelci, land lovers. Dělostřelectvo, dosáhne tam, ne, posun, ale prdlajs. Jo, to už tam dostřelíte. Dobrý letectvo, máme letectvo, to je krásný. Tady to ucpeme, ti. Jízda by mohla jít sem. Vy sem. Rozlož děla na kopci mezi vstupy, myslíš sem? To je ono, problém je ale, že tady budou mi hotaví běžci a budou mi to... Teoreticky. Spíš toho se bojím, že by to tak udělali. Navíc, když tady rozložím děla samotný, tak já nevím, jestli mají hlubinou tu, jak se to jmenuje, zkáza z hlubin, nebo jak můžou vyvolat jednotky. Jo, když by to vyvolali tady, tak OK, tady mám truchlivý děsy, něco, že jo, tady mám druhý, tak mi to ubrání, když budu mít tady jednotku a dám tam nějaký regiment zase, nevím. Jako je to možnost, ale nechce se mi. Je to možnost, ale nechce se mi. Tak, tady máme ještě tebe. Spíš to tady celý utěsníme. Celý to tady utěsníme a budeme držet tohle s tou. Co ty jsi zač? Ty jsi kouzelník. To budeš kouzlit. Máme dva kouzelníky, to je skvělý. Máme spoustu kouzelníků, málo many. No, mohl by si zapnout vždy před začátkem nové hry na streamě, zapnout aspoň na 30 minut, aby si pochopil mechaniku hry, jako to robí Sterak. Lebo on se snaží tu hru vysvětlit, jako funguje mechanika hry. Výborný nápad, Apophisi, hele, skvělý nápad normálně. To mě vůbec nenapadlo, že bych tohle mohl dělat, jo, za ty 4 roky nebo za 5 let.
Víš, ono to má jenom drobný nedostatek. Já absolutně nemám čas hrát hry mimo streamování nebo natáčení. Což už opakuju asi poslední půl roku. Nehledě na to, že jsem říkal v tom videu, že jsem to hrál předevčírem po streamu, jsem si tu hru pokoušel hrát asi půl hodiny nebo tři čtvrtě hodiny. A prostě jsem na to už neměl v 11 večer myšlenky číst ty odstavce toho textu. A ještě takový menší rozdíl mezi Sterakem a mnou. On se tím živí a dělá to 24 hodin denně, já dělám 8 hodin denně něco jiného a pak dělám spousta jiných věcí denně ještě jiného a nemám na to čas. Takže když mi zaplatíš měsíčně výplatu, tak budu normálně hele, ty hry hrát půl hodinu, hodinu. Hele, že seš to ty, taky budu hrát hodinu a půl před ještě streamováním. No právě, že už nenahrávám, protože nemám kdy. Jsem rád vůbec, že stíhám streamování. A i tak mi to bere... I tak na spoustu věcí nemáme čas. Takže ano. To mě nenapadlo fakt, ale zahrát si hru předtím, abych ji pochopil a vysvětlil. Když jsem na to měl čas, vůbec jsem to tak nedělal. Vůbec jsem takhle hry nevysvětloval, že jo. Hele, normálně, co to s tebou na těch zkouškách udělali? To nějak tam podávali vtipnou kaši, nebo... ty kráso. Musíme někam poslat to naše dělostřelectvo. Teď se bude problém, ty děla nemůžu zničit, mimochodem, nijak. Jo, a už se to seká, 15 FPS. Dohodnem se s Lordem a rozlišíme financování. Okej. Okay. To má strašně krátký dosah. Máme něco, co má dlouhý dosah, kletba. Tady máme přesnost. Jo, on má tohle z toho, magickou střelu, to má taky krátký dosah. To má všechno krátký dosah. Tohle nemá krátký dosah. A nebo on se posune. No, počkáme. Vypálíme to na ně všechno najednou. Bombardování by ho mělo poměrně zmasakrovat. No, tady mají mihotavý běžce, tím na mě začnou pálit. Vypalte na ně. Děkuji. Nemá tak krátký dosah. Odpal to! Jasně! Odpal to na toho jedinýho krysáka, který je na kraji toho regimentu. Ne, že by se mohl napálit do středu, on to odpálí úplně na kraj. To bym asi můžou dostat, nemůžou. A mají hlubinou hrozbu. Mají hlubinou hrozbu, parchanti, to víte, že mají, ale používá to jak blbec. Takže to přežijeme. Nadat se podpořme doktora, no. 8 hodin v práci, pak vařit, uklízet a cokoliv se starat o dámy. Jak tu dvou nohou, tak tu čtyř. No, to zítra jdem pro psa. Kurně, to nebudem dělat nic jiného. Tak naštěstí vařím jenom o víkendu. To je v pohodě. Nemá tady běžce? Nemá tady běžce. Možná je má tady, oni jsou neví... A to jsou otroci vlastně. To jsou otroci. Hele, ty psi by to mohli vzít tudyma. A zničit pak ten... Hoši, pojďte sem. Pojďte sem. Co máš ještě? Ještě tohle máme. Shit. Pálte na ty koulometače. Děkuji. Vy už můžete asi začít pálit na něco novýho, protože ty cíle už jsou poměrně asi zabitý. Tady jsou vrhači, to nechci.
Imoroví mnichy. Třeba ten na kraji na ně ukazoval, že je jednička. Jo, jo. Čekaj, to byla, jo, to je Aranesa, okay. Robin taky by mohl vpřed. Když si vzpomenu, že jsem se rozčiloval, že to hodil na krajního. Božínku, to se seká, to je hrozný. Wow. Jo. Asi pojďme zaútočit. Bitvy se Skavenama jsou opravdu místy trošku na palici. Kvůli tomu sekání. To je opravdu něco neskutečného. Zkuste tam zajet. Uvidíte, co uděláte. Jo, hele, co kdybyste stříleli na někoho jako tady. A vy třeba jako na někoho jako tady. Jich pohyb ti připomíná hejno malých rybek, no mě to tady chvilku připomínalo jako včely, jak se snažíš vždycky obsypat toho nepřítele. A to tím kmitáním těch křídel zvýšit teplotu natolik, že... to jsou ty. Že nepřítel, že ho v podstatě roztaví. To zase připomnělo trošku mě. Tebe jsem zapomněl samozřejmě, jak jinak. A ty bys mohl se taky vydat někam dál, že? Tady máme ty dvě. Vy byste se mohli vydat třeba sem. Nebo byste se mohli vydat takhle oblouka. Protože se tam zastavíte určitě a zaseknete. Jsou otroci, ty oni. Oni, problém je, že oni se budou vracet, to je ten trošku problém. 13 FPS, krása. Chcete? Je daleko ještě. Dneska budeš pít na moje zdraví? OK, tak. Se hlavně nezakuckej. Nebo se nebožer. Jasně, podpoříme tohle. Tady máme tohle, to bychom tam mohli asi poslat tyhle ty kamarády naše. Tak. Vyvoláme zombíky. Kdo je totálně v háji se zdravím? Vy? Jo, to jsem poslal úplně... Ne, dobrý, na správnou jednotku. Paráda. Absolutně nevím, kdo, co, jak, proč. Nejlepší, že oni se zase srocujou.
Hrozný masakry. Vy můžete jít pryč, pro boha. Už se stahuje. Máš v tom dost chaos, na tebe moc jednotek. Z toho, jako z tohohle hlediska mi to ani tak nevadí. Těsné vítězství, ok. Spíš mi to vadí, že se ta hra seká prostě, no. Nakonec jsme přišli o regiment jeden do prkníka, o tenhle. Ztrát, ok, ale nepřišli jsme o ty důležitý regimenty. Tyhle ty zombíky naverbuju v jednom kole, to není problém a budou mít snad ještě víc zkušeností. Ale ty palubní střelce jsem nechtěl teda ještě v automatický bitvě přijít. Nazdar, Skabone, vítej. Jak to jde? Nemůžeme najít poklad. A jinak to je, jinak... Jo. Málem jsem už zvítězil, ale stále nechtějí, no tak jsme přišli o tohle, ještě o něco ne. A stále nechtějí spojenectví. A navíc se skonfederovala Norska se zimním zubem, nebo jak se to jmenuje, a místo 4 sídel už mají zase 9, takže jo, super, bomba, paráda. Teď jestli mi tady zabijou tohle agenta, tak se picnu teda fakt. Ha. No, hurá, už jsem se lekl, že se to tam neobjeví. Když jsem točil PUBG, tak jsem mě narazil na YouTube, jo. Tak to je dávno už teda. To už je dávno. No dávno, no, to už jsou... 2 roky už to budou minimálně. Před PUBG jsem začal točit před 2 rokama v březnu. Jako jeden z prvních CZ. Nemůžu rychlost doplňování teďka zhoršit. OK, takže zkusíme tady teda, jestli to... Neúspěšný. Poklad neúspěšný. What the fuck? What the fuck? On nemá žádný... Jednoho má. Svobodnou kumpany osmičkou. Takový na prd mu dávat tyhle ty věci, když je mu to k ničemu. To jsem nechtěl. Co je hlad? Jo, to je doplněný bojovníkem. Dáme tohle. Podpoříte to gro té armády, který nemá. Ne, tohle podpoří, ok. Fight. Dvě kola ještě, tak... Dvě kola, necháme to tady... vyhladovět. Je zajímavý, že když Warhammer 2 vyšel, tak... obránce vždycky, když tam měl armádu ještě extra, tak vždycky útočil na útočníka. Vždycky, prostě... Já nevím, to bylo tak 90% případů. Snad i když jako neměl šanci, nebo... I když měl lepší šanci, když by neutočil a zůstal, jenom by bránil. Ale... Teďka prostě po nějaký... Po určitým peči nebo co to bylo, to nedělají už. A vůbec právě ani, i když by se jim to vyplatilo. Tak jo, s tebou, co ti zbylo? Jo, ty jsi přišla o tu jednoho, o ten jeden regiment. Jak to, že tady není velká bitva? Tady neměli tak velký ztráty možná, co? Můžeme naverbovat něco v globálu za jedno kolo, něco zajímavého za jedno kolo. Všechno 2 kola. Všechno 2 kola. Kromě té kumpanie.
Ano, co se dá dělat? No počkej, já můžu útočit vlastně. Jo, já můžu útočit na tohle. A, okej, okay, tak to... A teďka kde je hranice toho sídla? To bude tady někde, ne? Tam nemůžu? Já tam nemůžu, protože oni tam... Tak jo, tak jdeme prve sem. Hele, mě to jedno, klidně to zničte, mě to fuk, ale hlavně něco dělejte. Právě tě sleduju na nové televizi ve 4K na 60 palců, vidím úplně vše. Tak to tě lituju. Think yourself cruel, elf. A few cracks of my cat will change your mind. Aha! Aha! To nám pomůže, obrané spojenectví, beru. Kdyby si založil Patreon, tak nemám problém. Je pravda, že to zase tak špatný nápad není, ale pokud by tam přispělo pár lidí, tak by to asi nemělo moc význam, možná časem, až bude větší základna. Záleží na tom, jak má Patreon nastavené podmínky, minimální počet přispěvatelů. Já to vůbec netuším, jak to funguje, jsem tam nikdy nebyl. Stejně co mu to navrhnout, noční můry budou, už je to jasné. A s Patreonem, já jsem na tom kdysi přemýšlel, protože... Jakoby, když podporujete někoho na YouTube nebo... Když podporujete někoho na YouTube nebo na Twitchi, tak máte jenom určitý možnosti, jak to dělat. Patreon je jedna z nich. Co teďka udělám já, ale... Jo, oni jsou ve spojenectví s Norskou, takže oni je bránějí v podstatě do prkínka. To nevadí, tak my uzavřeme mírovou smlouvu s nima. A dobijeme ty pak ty sídla. OK, to by šlo. Tak už si to přečetl, něco navrhovat. S tím, že třeba na Twitchi, že jo, máte možnost dát suba, přitom sub je jedna z těch takových těch forem, kdy něco dostanete oplátkou, i když je to v uvozovkách blbej odznáček v chatu a nějaký ty emotikony. Ah, neúspěch. Jo, ona mi tady, jo, tady mi kempuje furt tahle. A nevím, kam to poslat, tak třeba sem, to je jedno. A je zajímavý, že za všechny kola, co jsme teďka hráli, tenhle stream, tak mi to ani jenom nenabídlo za ní hrát. Hát. Jo. A takže tam něco ten člověk, ten divák, dostane jakoby oplátkou. Což je rozhodně vždycky taková ta chtěná, jakoby... Ten chtěný efekt, že... Někdo něco přispěje a něco za to dostane. Pak je samozřejmě... problém je, že Twitch si bere cca 60%, 50-60% z toho subu. Takže když přispějete $5, tak streamer dostane zhruba 2,5 nebo 23 nebo 22, něco takového. Takže to je jako úplně jako není dobrý. Ale pomáhá to jakoby rozvíjet i ten stream z hlediska právě těch emotikon na tohle sto. Což už jsme teda díky Lordovi dosáhli na maximum, který můžeme teďka mít. Víc už emotikon prostě mít nemůžu teďka za těhle okolností jako spolupracovník. Což samozřejmě nikoho neodrazuju dávat dále suby. To rozhodně. A...
Já jsem mu nedal toho... Samozřejmě, že jsem mu nedal toho... Fuck, to nevadí. A další možností je donate, jo. Donate je taková přímější forma, streamer, ten divák z toho nic nemá, kromě dobrýho pocitu u srdíčka asi. Streamer z toho má větší částku, nebo ten poměr, který si bere PayPal, je menší. Taky si něco bere, to znamená, já nevím, plácnu, když někdo posílá ten 50-korunovej donate, tak já dostávám, a nezaplatí, protože tam je možnost, myslím, že při tom donatu, jako jestli chcete zaplatit ten poplatek, nebo to nezaplatíte. Takže vlastně, když mi někdo pošle 50 korun, tak já dostanu, myslím, že nějakých 34, nebo něco takovýho, 36, něco takovýho. Takže tam si taky berou. Není to tak hroznej. Taková hrozná marže, ale berou si. Co? Slyšel jsem Saby. Někdo zmíní Saby a hnedka. hnedka je tady. No a pak samozřejmě... Poušaj. Anonym. Ano, anonym. Anonym daruje Saba Jedlemu. Moc děkuju, Anonyme. Seš rebel, Anonyme, díky. Vítej jedle zpět. A pak samozřejmě další možností jsou číry. Upřímně číry bych nikomu v našem tady okruhu jako CZSK asi nedoporučoval. To je opravdu... Vy zaplatíte, já nevím kolik to stojí. Za 1500 bitů zaplatíte 21,67 euro za 1500 bitů. A 1500 bitů, když to pošlete, tak je $15. Takže vlastně za 21,5 eura dostanete $15. Fuck off. Takže to bych fakt jako asi nikomu nedoporučoval. Jenom pro upřesnění, ten streamer nedostane ty bity, ale dostane, jo, když dostane prostě ten přepočet na ty dolary, takže 100 bitů je $1, jeden bit je 1 cent. No a další formou, ke které se uchyluje většina youtuberů a potažmo i streameři, někteří, je Patreon. Mírová smlouva, no tak to nehrozí, kamaráde, ještě jsem ti nezničil všechna sídla. Pak můžeme uzavřít mírovou smlouvu, až ji to všechno zničím. Patreon má výhodu v tom, že vy tam nabízíte těm, to funguje na principu měsíčního předplatného taky. A vy tam můžete nastavit různý jakoby ty úrovně těch přispěvatelů, takže někdo jako za dolar měsíčně, za $3 měsíčně, já nevím, za 5, to už asi na tom, já nevím, jak se to tam nastavuje, ale asi si to každý může nastavit, jak chce. Za 10, za 20, za 50, za 100 a tohle 100. Každá ta úroveň má jakoby pak nějaký odměny s tím, jakože za dolar máte mé neskonalé díky, za $3, já nevím, vám pošlu děkovný mail za $5. Každý si tam nastavuje něco. A v tom je právě ten princip, že ten divák jakoby za to něco dostane, že to není jenom za nic. Jo? Někdo třeba bývá kolikrát jako za $40 nebo za $30 a dostane pak nějaký tričko, že mu pošle, když bude mít svůj merch ten člověk a takovýhle různý ty tam jsou. Mně jenom přijde, že v rámci mé velikosti tady to nemá cenu úplně asi dělat. Co? Jo, on mi furt nahání tu Beatrič, okay. Že... Ne? No, proto. Už jsem si říkal, proč před ním utíkám?
Proč před ním utíkáme? Armit Fraser, nazdar, vítej. 50 Eček, otlaček, doktor Zadnice se sádrym. No, tak to jo. A to se směješ, ale to mají tady streamerky, no. To tady mají takhle streamerky některé. I některý Češky to tady takhle mají. Že mají Patreon a čím víc jim platíš měsíčně, tím peprnější fotky dostáváš. Twitch se opravdu změnil z velké části na takovou tu klasickou jako kam stránku. Proč ne? Za 5 dolarů budete zmíněni na konci videa, za 50 tam dám vám zvolenou fotku. Já ježišmarja. To mě pak Twitch zabanuje. Yes, master. Nevím, to by se museli promyslet jako by ty odměny, ale já si stále nemyslím, že mám nějakou tu velikost tomu, abych začal využívat Patreon. OK, tak pokračujeme i v nahrávání, protože to bylo přerušeno. Buď jak Agrelus za 500 nebo za 1000 korun se napije. To má trošku jednu malou potíž. Já nepiju. Leda to jako, že bych se napil třeba tady Coca-Coli nebo... Yes. A. Tady ti dáme ještě bodík. Já budu koukat teda po očku po OBSku, protože to možná byl internet. Ne Twitch, možná to byl internet. Proč mě to najednou, když dám tu schopnost, hodí zpátky na podrobnosti? To se teďka... Blejská to tady solidně teda mimochodem. Tady poštolka, máme problém, Maruška jde celou tu bačkurka. No. Takže jako Patreon je fajn, protože Patreon si ze všech těch jakoby způsobů, jak jim podpořit jako jim přímo, když reklamy budeme brát jako nepřímou podporu, tak z těch služeb a nebo možností, jak přímo podpořit někoho, youtubera, streamera tohle, tak Patreon si bere nejmenší podíl ze všech. Proto se spousta youtuberů, hlavně youtuberů. Streamerů ani ne, protože ty mají spoustu jiných možností, jak se nechat podpořit, že jo, suby a donate a takhle. Ale hlavně youtuberi se na to obracejí. Jenže já vždycky Patreon bral jako něco, co je oboustranný. Že to není jenom jako peníze, dejte mi peníze. Ale je to prostě, hele, když mi chcete něco přispět, super, beru a tady máte něco na oplátku. A to dělají většinou jako nějaký typy youtuberů, typy streamerů, no streamer, já nevím, no streamerů to jako, třeba Sovět Womble má Patreon, ale on je youtuber primárně, ale má to i v rámci streamu a u některých sérií na Twitchi, co hraje, třeba Warhammer právě, nebo co hrál ještě jinýho, nevím, to je jedno, ale zrovna třeba konkrétně u Warhammer, který hrál, tak právě ty, co mají Patreon a ty, co mají Twitch sub, tak mohli mít pojmenovanou jednotku ve hře. Z těch bral jakoby na pojmenování. Ale on má tisíce subů, že jo? A 1800 lidí na Patreonu. To je trošku něco jiného. Nevím,
Proč mi to hází hnedka další kolo? Teď mám lidi, kterýma můžu ještě hejbat, ty. Hele, krysy zmizely, to je krásný. Tak vážně někdo platí tolik peněz za to, aby si streamer jenom napil, to už ty lidi mají dát ty peníze radši bezdomovců nebo nějaké dětskému domova. Lidi platí daleko víc za daleko divnější věci na Twitchi. Upřímně. Zrovna pětistovkový a tisícovkový. To tam jako nedojde, nebo co si... Zrovna takovýhle jako... No, prostě no. A ty to... Pětset korun. To je nějakých co, $30, $25, něco takovýho. To jsou relativně nějaký nižší donaty, no. Jako možná u nás v našem rybníčku tady. To bude docela jako větší donate, protože přece jenom my jsme nižší, menší kupní síla, lidi u nás tolik nevydělává, jako třeba že v Americe nebo jinde, kde ty donaty jsou trošku v jiných sférách. To nechci tak ničemu. Tohle dáme. Tak, a teď mi řekněte, kde mám tady najít ten poklad, jako. Už jsem viděl, jak použili něco podobného jako Patreon na aukci nějakého předmětu, co youtuber vyrobil a výtěžek šel na nějakou charitu. Jo. To je možný. Na Twitchi se taky pohybuje pár saudsko-arabských princů, který různě tak donatujou. $1,000 sem, $1,000 tam. To se tady taky pohybuje. Time to move. O tom vím. Tak, hele, dojdeme asi tohle kolo, ještě mrkneme na nějakou tu bitvu tam, jestli se tam bude moc na diplomaci mrkneme, to jsem nekoukl. Ještě mrkneme na diplomaci. Pak budeme vařit. Budeme vařit do Cooking Simulatoru, to bude asi sranda, nebo já se na to chci podívat hlavně, protože jsem hrál to demo, tak jak se to změnilo, jestli se to zlepšilo, jestli je to furt tak zasekaná, neoptimalizovaná srágora, jaká ta byla, anebo jestli to je lepší už. Doufám, že lepší. Takže ještě dojdeme tohle kolo. Mrknu na diplomaci. A protože jsme se dneska... za hodinu a půl jsme se dneska vlastně neposunuli, spíš jsme nabrali ještě zpátečku vzhledem k té konfederaci Zimního zubu a Norsky, to bylo super. My dnes Piráty nedohrajeme. Ne, to ani není možný to dneska dohrát. Jako v podstatě ještě budu hrát tak hodinu. Ještě budu hrát tak hodinku, maximálně hodinku a půl. A to bych nestihl dohrát. Furt lepší, že donatuji, než aby ty peníze posílali do Jemenu. Too real, man, too real. No jo, no. Jo, jako pobíhá tady pár... nechutně bohatých lidí na Twitchi a donatujou šílený částky různým streamerům. Některý jsou fejky teda. To je taky velký problém na Twitchi, fejkový donaty. Jsou lidi, kteří to dělají schválně. Což je docela
hnus. To jako fakt, tady to nešlo a tady to bylo, to jako konečně jsme ho našli, ten poklad, tak... Nejčastější taková jako věc na ty donaty je ten text to speech, že lidi mají nastavený... že když někdo pošle donate, tak... Tak to přečte ten automat, což já mám teda taky, no. Tam mám... Myslím, že od 50 to tam mám nastavený. Že to přečte, já nevím, jak se jmenuje, Jakub, myslím, že... Jakub to přečte. No, konečně přidali i češtinu. Máme smůlu. Overlord, choose your words carefully. I refuse. No. Možná. Speak. What brings you before the Lord of the Black Tower? 6, 306. To je velký skok, ale OK. You dare. Jo, tady se taky nepohneme. Tady to bude chvíli trvat. A my musíme dobít 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O tohle přišli už, ale získali tohle. 8 sídel. Musíme dobít. Začínali jsme dneska, že jsme museli dobít 5. A teď je jich 8. Není to dobré, jde to pomalu a... Je to otrava. Ale co se dá dělat, bude muset vydržet a ono stejně. Dobít to můžeme a pak bude záviset na tom kultu rozkoši, jestli nám dá spojenství. Nevím, jestli nám bude stačit spojenství s Nagarondem, to teďka nevím, a uvidíme. Jo, každopádně z Warhammeru je to pro dnešek všechno, já vám moc děkuju za to, že jste sledovali tenhle záznam a uvidíme se jako vždy zase někdy příště. Tak čau.